Super Smart. Taková čistě teoretická otázka, jo. Tisíc let tady to území českých zemí bylo součástí většího celku Svaté říše římské, později národa německého, později jsme byli součástí Habsburské monarchie, teď jsme součástí Evropské unie. Proč ti pořád tak jako vadí ta Evropská unie, že jsme součástí něčeho? Já jsem nikdy neřekl, že mi vadí Evropská unie. A že chceš být kritický určitě? No, protože mi vadí evropská byrokracie. Ta mi vadí. Protože dneska to je tak, že de facto rozhodující moc mají bruselští byrokraté. A dokonce to nejsou ani komisaři, kteří jsou byť nepřímo, ale přece nějakým způsobem voleni, protože volíme Evropský parlament, volíme vlády a ti potom dohromady rozhodují o tom, kdo tady povede Evropskou komisi a celkové složení potom schválí Evropský parlament. Ale tam jsou, jmenuje se generální ředitelství, která v podstatě každé to generální ředitelství je samostatné ministerstvo. A tam se to všechno peče. Ten komisař ani už to nemůže někam moc pohnout a tihle lidé jsou v podstatě věční. Ti jsou nevolení, mají definitivu a množí se sami mezi sebou. Vybírají se sami mezi sebou. Jakmile tam, kde už má pozici, tak už ji má na pořád. To znamená, de facto Evropská unie není dnes řízena politiky. Když chce nějaký politik něco prosadit, má to hodně těžké a to nejenom proto, že musí přesvědčit 26 kolegů nebo aspoň většinu kolegů, ale i proto, že tam dneska už je velice silné to byrokratické centrum. Říká se tomu železný zákon oligarchie. Každá organizace, která je takto byrokraticky řízená, nakonec dopadne tak, že vznikne elita lidí, kteří mají převodové páky a mají informace, ostatně je nemají. A dneska ta elita je ta euroelita bruselská, která tam sedí a bude tam sedět pořád, ať tam bude jakýkoliv komisař. To nejsou páky, je vyměnit stejně jako, nebo zastavit, nahradit. Jaký jsou páky vyměnit český úředníky? A tohle je daleko horší, to nejde vůbec. Tady to nejde vůbec, protože tady je možný třeba změnit zákon nebo udělat systematizaci. Tam to nejde. Tam je prostě nějaký kariérní řád a ty lidi tam jsou a mají nějakou pozici a to prostě musí mít. Maximálně se hýbou jako z jednoho generálního ředitelství na druhý. Ale prostě to jsou lidi, kteří rozhodují. To jsou lidi, kteří v těch kancelářích, do kterých my nevidíme, do kterých vidí maximálně komisař, už do nich nevidí žádný premiér. A ten komisař může být poměrně slabý, záleží to na portfolio, on komunikuje s několika ředitelství většinou. Tak tyhle lidé, kteří tam sedí, to jsou ti, kteří mají skutečnou moc. A viděli jsme, když konečně Evropská unie se odhodlala k tomu, že Ursula von der Leyenová odsoudila teroristy z Hamasu, tak se jí zbouřil ten aparát, který je evidentně naprosto antisemický. A šíleně dělal zle, jak si může dovolit Evropská unie postavit se na stranu Židů. A tohle je ten problém, je to problém toho řízení. Já a prvně nemám nic proti mnohonárodnostní říši. Ale teda, to ten Franz Josef, to spravoval daleko líp, že jo? Super Smart.